Ve čtvrtek 16. července proběhlo v AD Zlatnictví a hodinářství slosování výherních kupónů. Každý, kdo v prodejně u kostela nakoupil zboží v hodnotě alespoň 1000 korun, obdržel soutěžní kupón, který byl zařazen do slosování o peněžité ceny. Losování probíhalo za účasti notářky a svědků. Výhercům bude zasláno písemné oznámení o výhře do 31. července.